Posloucháte americkou krásu podcast týdeníku Respekt. Dnes mimo jiné o vlivu známých osobností, chcete-li celebrit či hvězd, nejen z filmového plátna na americkou politiku. The fact is that you and I are sitting here today because this will be your last week of employment. So I've decided the best way forward is to pass the torch to a new generation. It's the best way to unite our nation. We choose freedom. You're fired. Get out of here. You're fired. Podnětný poslech vám přeje Štěpán Sedláček, Jiří Sabota, Bára Chalupková a náš zvláštní host, zástupkyně šefredaktora Andrea Procházková. Ale na úvod nějaké aktuality, nadčasovější aktuality, my si spolu povídáme ve čtvrtek 25. července, tedy den poté, co Joe Biden pronesl svůj první projev od chvíle, kdy tedy odstoupil z prezidentské kampaně a předal pomyslné žezlo Kamala Harris. Tak ty uplynulé dva týdny byly hodně nabité, pozoruhodné. Myslím si, že takhle pohnuté události a americká politika nepamatuje, byla to dost horská dráha, atentát na Donalda Trumpa, odstoupení prezidenta necelé kolik 4 měsíce před volbami. Tak nejdřív ta reakce, vaše reakce na ten projev Joe Bidena. Jak jste vzali to jeho zdůvodnění nebo vůbec to, co prohlásil Baro? On to moc nevysvětlil, podle mě. On to měl nějakých něco přes 10 minut. Mně to spíš přišlo, že to je jako pro ní příležitost, jak to trochu jako odvyprávět po svém znovu ten příběh, jak vlastně jako do toho dění přijít a říct jako takhle to je, samozřejmě jako z jeho pohledu, ale jak si nějak jako vzít zpátky slovo, doslova, protože on moc nemluvil, myslím, že to bylo ještě slyšet, že ten covid mu trochu vzal hlas. On vlastně tam byl jako jedno, on mluvil o tom, co dokázal, o tom, byl to hodně Joe Biden, jako o tom, jak mluvil Ameriku, jak je Amerika výjimečná, o tom, co všechno zvládli, jak to zvládnou znovu. A tam vlastně byla jenom jedna pasáž, který on se trochu dotknul toho, co se vlastně stalo, a on tam jako mluvil o tom, že vlastně jako dospěl k názoru, že si myslí, že to, jaký byl prezident, by ospravedlňoval, aby byl znovu prezident, ale že vlastně jako došel k názoru, že je potřeba sjednotit stranu a že když by se ten jakoby druhé funkční období zasloužilo, že jako nic nesmí ohrozit to, aby Amerika zachránila svou demokracii. You know, in recent weeks it's become clear to me that I need to unite my party in this critical endeavor. I believe my record as president, my leadership in the world, my vision for America's future all merited a second term, but nothing can come in the way of saving our democracy. That includes personal ambition. So I've decided the best way forward is to pass the torch to a new generation. That's the best way to unite our nation. Čímž jako naznačil mnohé a explicitně neřekl nic. Naznačil tím teda evidentně, že on by možná nebyl schopný zachránit americkou demokracii, což v tom jeho slovníku znamená porazit Donalda Trumpa. Ale jako nijak se nevyjádřil k tomu, proč. On udělal takovou jako obrovskou jako otočku z toho, kdy ještě pár měsíců zpátky on byl, já jsem ten jediný, kdo porazí Donalda Trumpa, a teď teda vlastně jako odchází a tam nebylo vysvětlené, proč vůbec vlastně. On se toho svého zdraví ničeho dalšího jako nedotkl. Jirko, co tebe zaujalo na tom, co řekl, nebo možná spíš co neřekl Joe Biden v této situaci? Ale mi přijde důležitý, že se mu podařilo udržet minimálně zdání jednoty uvnitř té strany, že ten přechod působí hladce, to znamená, že prostě z režimu Joe Bidena přecházíme k režimu v uvozovkách Kamaly Harris, že z jeho projevu nebyla cítit nějaká hořkost nebo zapšklost, že člověk neměl pocit, že k tomu byl donucen, by to tak třeba v praxi bylo, nevím. Ale z toho projevu to tak nevyplývalo a ta podpora Kamale Harris vyznívala jako jednoznačně a přesvědčivě docela. Teda, takže myslím, že tohle byla docela důležitá přidaná hodnota, kromě toho, že jsme Joe Bidena taky viděli. Takže všechny ty konspirační teorie, že je někde svázaný ve sklepě prostě a všechno se to děje mimo jeho vůli, tak ty jsou samozřejmě pryč. My, když jsme se naposledy bavili v americké kráse, tak jsme ještě zvažovali, kdo by tedy mohl nastoupit jako demokratický kandidát. Na mě to působí teď, když se ve čtvrtek bavíme, že je poměrně jasná ta podpora Kamala Harris v demokratických řadách, že se tam nevyprofiloval někdo, kdo by byl ochotný v tom poměrně krátkém čase několika týdnů do demokratické konvence ji nějak vyzvat na souboj. To se už ani myslím nemůže stát v tuto chvíli, ne? Jestli se nepletu, oni ani nebudou čekat do té konvence, ano. Oni k virtuálnímu hlasování
dojde už, myslím, 1. srpna. To je kvůli tomu Ohio. Kvůli Ohio, kvůli nějakým vnitřním předpisům, které vlastně má Ohio. A hlavně ona vlastně v nějakým osobním kontaktu s těmi jednotlivými delegáty toho, té konvence, která bude v srpnu, získala příslib, že budou hlasovat pro ní. Ona má většinu těch delegátů v tuto chvíli na své straně. Nebo jí to minimálně slovně slíbili. To znamená, že pokud by dneska někdo znovu vystoupil, tak by museli je znovu jako přesvědčit a znovu tohleto celý absolvovat. Je naprosto nepravděpodobný do 1. srpna, téměř nemožný, nebo téměř, je to nemožný prostě. A ani tam není nikdo, kdo by to chtěl udělat, ne? Jakože jí se podařilo hrozně rychle, ať už jako tím, že se to snažila, nebo oni to udělali dobrovolně, vlastně jako dostat explicitní veřejnou podporu od všech těch potenciálních konkurentů. Tam k té konsolidaci došlo fakt v řádu maximálně 2 dní. Myslím, že ale to ani tak, opravdu to šlo hodně rychle. Tam jako včera vyšel v New York Times text, který to popisuje. A je tam z toho vidět, že třeba prvních 10 hodin ona opravdu seděla na telefonu, obvolávala ty jednotlivé klíčové osobnosti demokratické strany a tu podporu systematicky podovala. Nemyslím si, že byla překvapená, nebo že to prostě nebylo připravené dopředu. Museli s tou alternativou nějakým způsobem počítat a proběhlo to jako nečekaně hladce. A co je důležité, že se to propsalo do té finanční podpory a do těch příspěvků, které poměrně v rekordní době přistály na účtu její kampaně. Tak tohle může být podle mě trošku optický klám. Protože oni ti donoři pravděpodobně ty příspěvky pozastavili na nějakou dobu. Že se zvedly stavidla. Že to, ano, že to byla vlastně jako součást páky, jak na něho tlačit a součástí z nich, pak se ty stavidla zvedly, že jo, a to. Ale zároveň jsem si, jako jo, ale zároveň já teda nevím přesně ty čísla, ale tam to již padla jako historická suma, že jo, to bylo za jeden den. Ano, ano. Nějakých 100 milionů za 2 dny dolarů, podle mě. A jasný, jako kdo dal proporčně kolik z ty částky, tak to velcí donoři budou třeba nejvíc, ale tam bylo i důležité, že si myslím, tam bylo kolem 1 milionu jednotlivých dárců. Když kolem 1 milionu Američanů se vlastně jako v vozovkách nadchlo, tak oni to podávají s Kamali Harris a šli poslat něco, což je vlastně ta, jakoby, ta energie nebo ta mobilizace. Ta změna té atmosféry je úplně jasná, je úplně prostě hmatatelná. To je úplně takový jako rezignace a čekání vlastně na nevyhnutelný konec, najednou to zajiskřilo. Ta dynamika je úplně jiná, než byla prostě před týdnem. No. A ta pozornost se hned přesunula z republikánů na demokraty v tuhle chvíli. Miluju Joe Bidena, ale potřebujeme nového kandidáta. Pod tímto titulkem 10. července v deníku New York Times vyšel komentář nebo esej amerického herce George Clooneyho, kde tedy v reakci na televizní duel Bidena s Trumpem na CNN, ale také na jeho osobní zkušenost s tou fundraisingovou akcí pro prezidenta, se tedy přidal k té první výrazné vlně hlasů volajících po odstoupení Bidena z kampaně, a to kvůli vysokému věku s argumentem, aby se zachoval tedy jako hrdina, který upřednostní svou zemi a znovu zachrání demokracii, tak jako to podle George Clooneyho udělal v roce 2020. No a tady už přizvu do debaty Andreu Procházkovou, která napsala takový profil vlastně George Clooneyho jako politické osobnosti vedle jeho dalších rolí, který už teď můžete také najít na webu respekt.cz. Tak co je na tom za tebe jako i pozorovatelku politiky obecně, Andreo, pozoruhodné? Asi ta síla toho, že jeden herec dokáže být jeden z hlavních impulsů toho, co pak nakonec Joe Bidena nejen jako přiměje odstoupit, ale on to dokonce zmínil v tom proslovu, jak jste zmiňovali, že chce zachránit tu demokracii, co jsou přesně ta slova, který Clooney použil, a teda George Clooney teď i podpořil Kamalu Harris hned jako pár dní, myslím 2 dny potom, co ona to oznámila, a podpořili právě slovy, teď já budu citovat, Biden ukázal, co je skutečný leadership, znovu zachraňuje americkou demokracii. Všichni jsme nadšení, že nyní můžeme udělat vše, co je v našich silách, abychom podpořili viceprezidentku Harris v jejím historickém tažení. Takže prostě dovětek k tomu komentáři, který psal, a myslím si, že je jako málo takhle silných osobností s takhle velkým kapitálem, které vlastně vstoupily do té debaty a mohly něco takhle ovlivnit. A my jsme se s Jirkou i s Barou bavili o tom, že to je vlastně výjimečný a že zároveň to asi chtělo nějakou odvahu, i když teď dopadlo tak, jak to dopadlo, protože byl to první takhle zřetelný hlas, který to pojmenoval. Zároveň se odkázal na to, že je přímým účastníkem událostí, kde viděl Joea Bidena ve stejné pozici, jako ho viděl v té debatě. Mluví se o tom fundraiseru. Když ho budu parafrázovat, Joe Biden, kterého jsem viděl na té akci, byl stejný jako Joe Biden v debatě. Přesně tak. A že to je vlastně ten důvod, že pokud demokraté jako nechtějí prohrát nejen ten souboj o prezidenta Spojených států, ale třeba i ten kongres, tak by si měli nalít čistého vína a říct si pravdu. A že je podle mě výjimečný, že to udělal a že to mělo nějaký svůj dopad. A já tam v tom textu popisuju, že se i spekuluje, jak moc velký vliv na to měl třeba bývalý prezident Barack Obama, protože je popsané, že
George Clooney volal Baracku Obamovi předtím, než to poslal do New York Times, konzultoval to s ním a co víme je, že ho nezastavil Barack Obama, nevíme jako jestli tam třeba probíhalo to, že on mu i jako poradil nějak a nebo vlastně mu tam třeba i něco vysvětloval, ale ten komentář byl odeslán s vědomím Baracka Obamy, a který zároveň předtím jako podporoval Joea Bidena po té debatě, takže tam možná se hrály nějaké zákulisní hry a že George Clooney, který, a to je důležité říct, je nejen jako demokrat, ale také zároveň je jeden z hlavních fundraiserů a donorů demokratické strany, takže ta strana vlastně má část těch finančních prostředků a vliv v rámci toho jako na tu veřejnou debatu právě skrz George Clooneyho. To mi přijde právě jako jeden z pozoruhodných bodů v tom tvém článku, ta pasáž o Baracku Obamovi, ke kterému on měl asi jako nejblíž z těch demokratických prezidentů, byť podporoval Hillary Clinton, tak Joe Bidena, že spolu tedy měli telefonát, tak tam se nabízí otázka, jestli vlastně Clooney nebyl nějaký messenger v tomhletom ohledu taky, že Barack Obama si třeba nemohl ze své pozice dovolit naplno vlastně vyzvat Joe Bidena. Co myslíte, Máro, Jirko? To se říká, ale jestli je to pravda, to asi nikdo neví. Oni dva to vědí určitě. Ale... No ne, ale tak jako podle mě to jde říct ne jako na vztahu jako Clooney Obama, ale obecně, když člověk pozoroval, jaký typ reakcí vyšel, tak nikdo z demokratické strany nevystoupil s tím, ano, já si myslím. A nenapsal to tak jakoby odvážně, jak říká Andy, jako George Clooney. Kdy George Clooney tam prostě, když se tady vyšlo, tak jsme si to posílali. A tam byla jako strašně silná ta pasáž, kde on píše o tom fundraiseru, což je ta událost, která se stala prostě nějakou dobu před tou debatu. A on kde říká, byl i Barack Obama, že? Ano, kde byl Barack Obama, byl Clinton, Joe Biden a George Clooney, prostě jako hvězdná čtyřka. A on tam říká, ten Joe Biden, kterýho vy jste viděli v té debatě, tak to je stejný Joe Biden, jaký já jsem viděl tam. A čímž on tehdy jako rozbil ten argument, kterýho se v tu chvíli demokratická strana vlastně ještě držela oficiálně. Jako byla to špatná noc? Prostě byla to jedna událost, která se nepovedla. A tam nebyl jediný demokratický politik, který by řekl ne. Vlastně jako ležete si do kapsy, je to jako dlouhodobý problém. Takže on podle mě udělal něco, co asi mohl udělat, protože není politik. A mohl si dovolit nerespektovat tu stranickou linii, protože není demokrat. Ale i tak si myslím, že jakoby nemnoho lidí by to udělalo. Že narušil ten stranický sebeklam, řekl, král je nahý, nebo prezident je starý. Teda a on možná jako sebeklam, že ho formálně narušil. Asi spousta demokratů byla třeba ráda, že to udělal. Hmm. Ale netroufli by se to udělat, nebo nemohli. Jako fakt myslím, že to byl docela, docela klíčový okamžik toho, kdy opravdu se to zlomilo. Jasně, že pak ještě byla dlouhá cesta k tomu, ale že ta atmosféra se fakt změnila z té úplně jako hodně silný obrany Bidena a přesně to tvrzení, že to vlastně byla náhoda, že se to příště už nebude opakovat. K tomu přiznání, že to je dlouhodobý trend a že jsme opravdu svědky úpadku těch mentálních schopností a že potřeba to řešit. No já k tomu mám ještě vlastně dvě věci. Tak tady Bára s Jirkou popisovali, že tak on vlastně 2-3 dny po té debatě to vlastně vypadalo, že to ustojí, že vlastně ty demokrati se najednou za něj semkli a ten komentář přišel až potom. A myslím si, že to do určité míry jako rozbilo tady tu strategii, že jako asi si podle mě uvnitř demokratické strany odechli, jo? Že jak říká Bára, on neměl co ztratit, ale naopak, on ví, že ta strana ho strašně potřebuje. Jo? On ji taky do určité míry potřebuje, my se k tomu můžeme pak dostat, ale ona ho potřebuje mnohem víc. Oni už Barack Obama, tehdy jeho kandidatura na prezidenta v roce 2008, když on to poprvé řekl, tak dostala mimo jiné relevance tím, že George Clooney šel a napsal do Los Angeles, že to je nejlepší volba, kterou demokraté můžou udělat, pokud ho jako zvolí prezidentským kandidátem. A ta jeho kampaň, to jak moc vlastně on vložil té energie a peněz do Baracka Obamy je prostě jako mimořádná, jo, a že to je něco, co si samozřejmě uvědomují ty straníci uvnitř strany jako mnohem víc a jestli něco vlastně demokrati dneska mají a teď mě třeba Bára s Jirkou opraví, tak je, že se opírají do určité míry o nějakou elitu té společnosti, nejen finančně, ale i tou veřejnou podporou, i tím, že oni vlastně dokážou prostě možná i nějaké jako rozhodující voliče dostat na svoji straně s tím, že prostě vidíte Clooneyho jako Batmana a... Možná vám možná trochu bude víc jedno, když nejste rozhodnutí, jestli teda budete volit demokraty do kongresu nebo republikány. To tak rozhodně je a je to tradičně, že i u toho Obamy to zdaleka nebyl jenom Clooney. Tam třeba v jednu chvíli během primárek se vlastně vedla úplně vážně debata o tom, jestli by pro černošskou komunitu v Americe nebyla výhodnější Hillary Clinton než Obama, protože její manžel Bill Clinton byl vnímaný, někdy se o něm mluví jako o prvním černošském prezidentovi v uvozovkách, protože hrozně vycházel té černošské komunitě vstříc. A oni vážně řešili, jestli by nebylo prostě pro ně menší riziko podporovat jeho ženu, protože měla větší šanci vyhrát volby, tehdy se to tak myslelo, než Baracka Obamu. A myslím, že ten rozhodující okamžik byl
když Obama podpořila Oprah Winfrey a postavila se na stranu a tím se ta černožská komunita jako definitivně přesunula k němu. Takže ta role té kulturní elity nebo tady toho kulturního prostředí je obrovská a někdy klíčová. Hmm. Zároveň si myslím, že možná jako jde trochu vidět, že s tím, jak je jako americká společnost polarizovaná, tak jako jeden z těch jako hlavních faktorů, na základě kterých se jako polarizuje a rozhoduje, jestli jste demokrat nebo republikán, tak je vzdělání. A když jako Andrea říkala, že vlastně demokrati mají na své straně ty elity, tak to často já si myslím kvůli tomhle tomu, že demokrati prostě dneska jsou strana jakoby vzdělaných lidí, intelektuálů. I na té vlastně jako kulturně mediální scéně to taky, jo. A myslím si, že vlastně v tomhle tom nejvíc je síla lidí, jako je Clooney, že vlastně on měl hrozný vliv, když napsal komentář do New York Times v okamžiku, kdy se demokrati prostě svíděli v nějaký vnitřní křeči a řešili, co s tou situací udělat. Myslím si, že ten jeho vliv by byl vlastně menší třeba, kdyby pak měl jít a přesvědčovat jako hardcore republikány, který už jako dneska často mají nějaké jako podezření k lidem typu, jako je George Clooney, elitám k Hollywoodu a tak dále. Ale jakože to bylo strašně rozhodující, protože to mířilo dovnitř té demokratické strany. Šlo to na stránkách New York Timesu, novin, který stělesňují přesně ten jakoby chytrý, vzdělaný, intelektuální, mocenský nástroj. A že si jenom jako myslím, že to bylo tak vlivný i proto, že se to stalo jako ve správný okamžik, ve správném médiu a ve správné straně. To myslím, že je důležité, co Bára říká, protože když jsem si četla různé jako názory na to, co George Clooney udělal, tak mimo jiné tam říkali, jako, že on má strašně omezenou kapacitu toho, už je tak moc spjatý s demokratickou stranou a s některými věcmi. Jo. Oni hodně se svojí ženou Amal Clooney, což je lidskoprávní právnička, tak bojují za uprchlíky, za to, jak se s nima zachází, jako řeší přesně takovýhle jako témata třeba na Blízkém východu. Můžeme se tady pak bavit o jednom telefonátu do Bílém domu, který souvisel prostě s tím, co se děje v pásmu Gazy, což je prostě taky jako podle mě důležitý střípek, takže on už je prostě nějakým způsobem zapsaný a zároveň ta republikánská strana Donald Trump, když jsme koukali na ty reakce, co vlastně na to, na ten komentář Clooneyho v tom New York Times vlastně byli, tak oni to využívají prostě proti demokratům, jako že jsou odtržený od reality běžného Američana, že prostě jako se kamarádi tady se slavnýma hercema, takže nemůžou řešit jako prostě normální problémy normálních lidí v uvozovkách a jako to asi Bára s Jirkou popíšou líp, ale to, o které hvězdy se opírá republikánská strana, je diametrálně jako jiný, než o které se právě opírají demokraté. A proto ten Clooneyho vliv je tady spíš v tom, že jako peníze se zastavily ve chvíli, kdy to napsali jako velmi a do určité míry to začaly pracovat i jako nějaké asi vnitřní mechanismy té demokratické strany. A ve chvíli, kdy pak tomu Bidenovi přinesli, když měl ten COVID, ten průzkum, kde mu to ukázalo, že teda jako rozhodně nemá šanci vyhrát, tak to možná bylo jako už poslední nějaká kapka do toho celého příběhu. Mě pobavilo, potom na internetu kolovaly memy nebo sestřih videa z filmu, který se česky jmenuje Lítám v tom, Up in the Air, kde George Clooney má profesi, věnuje se downsizingu, to se tak korporátním jazykem nazývá, kdy tady objíždí firmy a propouští zaměstnance. Oni se ho najmou na to, aby prostě tak sděluje Joe Bidenovi, že tady končí. You and I are sitting here today because this will be your last week of employment at this company. No, tak což je vtipný, protože to je jako bytostně trumpovský, že jo? Trump je jako... You're fired. Což mimochodem, ale tím se dostáváme k tomu, že ta druhá strana úplně stejně využívá ten kulturní rozměr té věci. Tam to jde ještě o jeden závit dál, protože oni nepotřebují na to nějakého toho herce. Oni tu, ta hlavní mediální hvězda je ten Trump. To je přeci hvězda, jeho kariéra stojí na tom, že to je hvězda reality TV. Tam je Clooney přímo prezidentem, nebo přímo tím kandidátem. We don't want you here, we don't want you anywhere. Kamala, you're fired, get out of here, you're fired. A na tom to celý stojí. Jinak... Ale jsme přesně u toho, že to je jiný typ ty kultury, že jo? Jakoby, no, míří na jiný vrstvě. Ano, je to prostě jako reality TV, není to Oscar. No, jasně. Jako je to jakoby, z našeho pohledu méně kultivovaný, nebuď malitáři, že? Ale je to samozřejmě stejná práce prostě s tím, že ta politika je dneska tak provázaná s tím mediálním zpracováním toho obrazu a že o samotný program, o samotný politickou náplň, až v druhé řadě, nebo respektive je potřeba jí zpracovat mediálně tak, aby někdo vůbec byl ochotný vnímat nebo zkousnout a to je potřeba dělat vizuálně a přestřelat ty symboly a tak, a ne přes nějaký programy. Že? No a zároveň Trump tam měl takovou tu influencerku, ne, na TikToku a no. Instagramu, o jejíž jménu nikdo téměř nikdy neslyšel, ale když se kouknul někdo na ten počet sledujících, tak to byl vlastně obří zásahy na nějakou mladou generaci, která jako nesleduje někoho, jako je Taylor Swift nebo prostě Zendaya, ale možná sleduje úplně jako jiný typ. Ale nám to teď předvedl tady v Česku ve volbách Turek, jo?
Prostě to je vzestup prostě internetové hvězdy do politické sféry. Prostě je to úplně stejný, nejdřív máte obraz a pak se to jenom přenese dál. Já jsem si říkala, jestli by Krištof zpíval Trumpovi třeba, víš, jakože jak podpořil Andreje Babiše dlouhodobě, podporoval kapela Krištof. A jestli vlastně v něčem, jako by se to dalo takhle nějak jako Bruce Springsteen to rozhodně zpíval Obamovi prostě ve velkým. Jako máš tam přesně jako který typ, jako, anebo který jako typově umělec a který konkrétně umělec tě podpoří, tak samozřejmě prostě jako tvůj sen, pokud jako jsi politicky aktivní, jsi umělec, tak je prostě zpívat na inauguraci. Jasně. Ale jako možná k tomu Kluinimu ještě podle mě důležitá jedna věc a to, že on to nedělá úplně nezištně, jo? Jakože to je taky důležitý si na tom uvědomit. On to má, on je prostě chytrej a i v tom, že ví, že to, že on dává demokratům nějaký vliv a dává jim nějaký peníze, tak za to občas i něco jako možná bude chtít. A já to v tom textu popisuju, jak jeho žena právě Amal Clooney se v Hágu podílela na vydání, odsouhlasila vlastně jako jedna z expertek vydání zatýkače mimo jiné na izraelského premiéra. A tehdy Joe Biden vystoupil s tím, že to je outrageous a že vlastně takhle to nejde, že srovnávat Hamas a srovnávat vlastně izraelskou vládu, dávat je do jednoho pytle, prostě nelze a že to nebude akceptovat to rozhodnutí v Hágu. A Clooney pár minut potom volal nejbližšímu poradci Bidena pro zahraniční politiku s tím, že to takhle nemůžou říkat, že prostě jeho žena byla u toho a že tady jde o lidskoprávní otázku, nikoliv o politické spojenectví. Takže jako to, že ten Clooney do toho nějak promlouvá, je jako úplně jasná věc a není to jako ve smyslu toho jenom, že jim jde o demokracii, jako jasně, že jde, ale je to taky o nějakým prosazováním určitého vidění světa, který Clooney může tím, že jako celoživotně svázaný, protože jeho rodiče byli demokrati, s tou stranou, tak ví, že skrz ně to jde a ve chvíli, kdy ta demokratická strana jako vypadá, že nebude tak silná, tak je to i pro něj nějaký mínus. Na druhou stranu si říkám, že jestli to je tak výjimečná situace, kdy ti velcí fundraiseri, kteří prostě mají číslo na nejbližší poradce prezidenta, v nějaké chvíli zvednou telefon a řeknou, tohle se nám jako nelíbí. Nevím. To rozhodně není. No. To není tak, jakoby většina těch fundraiserů funguje na principu toho, že ty máš jakoby exkluzivní přístup k tomu člověku na té jedné dané akci samozřejmě a dělá to jak Trump, tak Biden, dělala to vlastně předtím, než Biden vlastně jako implodoval v té debatě, tak to je hlavní, co Harris dělala, že vlastně ona dělala taky fundraisery, že prostě oblítáváš zemi a bohatí lidi s tebou stráví hodinu někde. A samozřejmě tenhle jako přístup se pak přenese i do nějakého jakoby dlouhodobějšího přístupu, když jsi prostě tradiční donor jakýkoliv strany, tak samozřejmě, že máš přístup na tu administrativu. Tam je asi ten kontrast v tom, že my Clooneyho běžně nevnímáme jako donora. Vnímáme ho jako herce, takže říkáme, bolně, že Bartoška volá na hrad prostě a řídí tady prostě naši prezidentskou kancelář, což je trošku jako samozřejmě optický klam, protože z hlediska demokratů on je důležitý jako zdroj těch financí pro tu kampaň. No a zároveň jako je rozdíl, že i kdyby náhodou Bartoška volal Fialovi nebo prostě Pavlovi, tak jako ten dopad toho je úplně jiný, že jo? Protože když voláš americkému prezidentovi, jak dobře a jak bude formulovat to, že prostě nějaká mezinárodní trestní justice tady se snaží jako udělat ten konflikt jako čitelnější a pojmenovat věci, které se tam dějí z obou stran. A ty máš ženu právničku, která to prostě dělá. A pak máš jeden telefonát o to, že vlastně řekneš Bílému domu, jak to má být. Samozřejmě o to může mít úplně nulový dopad, jo. Ale to je prostě úplně jiný vliv na obou stranách, jo. Na straně toho Clooneyho a Amal, který prostě ovládají tady jako a do určité míry dominují a rozumějí jako spoustě odvětvím. A na druhé straně amerického prezidenta, jo. Jako kdyby někdo Pavlovi zavolal, že hele, srovnejte si tam někoho na hradě, tak jako jo, ale je to mnohem důležitý. Taky Pavel rozhoduje jiný věci samozřejmě než Joe Biden, ale už to, že to víme, že se dostalo ven, znamená, že se s tím hraje samozřejmě. Oni vytváří tím nějaký tlak na ně. Jo, že víme, že on cítil to potřebu tam volat, tak to znamená, že nechtěl, aby zůstalo u toho jednoho telefonátu, kde tam něco soukromně někomu našeptal, ale že chce, aby ten tlak na tu administrativu. Tak my nevíme, kde tohle líknul. My nevíme, jestli George Clooney líknul jako. Myslíš, že to líkl Bílý dům? Ne. Tak oboje je možný, ne? Protože jako budeš si těžovat na Clooneyho, že tady ovlivňuje politiku, anebo jako budeš Clooney chtít, aby se rozpoutala diskuze, a myslím, že oboje je jako možný a možná to šlo sebou stranu druhou. No. No já jsem se spíš, my jsme se i o tom bavili v souvislosti s tím, a je to takový náš vnitřní spor, jako jak se budeme vlastně koukat na to Bidenovo odstoupení. Vy jste minule řešili v té kráse, jak moc je Biden hrdina. A já si myslím, že ten George Clooney vlastně ukazuje, že jako do určité míry z mého pohledu vlastně tolik není, jo, protože
ten Biden, protože vlastně tam se očividně tajily dlouhou dobu nějaké informace. A já, když jsem se o tom bavila s Bárou Jirkou, tak jsem říkala, to takhle podle mě umírá jako tradiční strany a demokracie, protože vy tak dlouho napínáte tu důvěru těch voličů, až někdy uděláte takovejhle jako průser ve smyslu toho, že najednou se ukáže, že celou dobu to asi část té strany věděla, jo. A dělalo se, že nic, dokud teda jako nepřišel Clooney, který asi měl nějakou jako těžší pozici i v tom, že to musí první říct, ale lehčí v tom, že není uvnitř té strany a nechce jako usilovat o prezidentský post nebo čehokoliv jiného, ale že to fakt působí jako podle mě strašně nedůvěryhodně. Ale jako zamotanost tyhle situace podle mě jako tohletou optikou, kterou já jako pro transparentnost dílim, tak jako z týhletý nevychází zas tak dobře ani George Clooney, když to jako, když i jeho podrobíme jako testu toho, jako jestli lidi byli transparentní vůči veřejnosti ohledně toho, v jakém stavu je Joe Biden a tak dále, tak Clooney to píše v tom komentáři. On píše, já vám chci říct, čtenáři New York Times, že já jsem před tou debatou, ten fundraiser proběhl před tou debatou, já jsem tam s Joe Bidenem viděl a to je stejný muž, jakého vy jste viděli, stejně jako v nekondici muž, jakýho vy jste viděli o těch několik týdnů později. Ale George Clooney samozřejmě tak jako za tu dobu nic neudělal. George Clooney dal, vybíral peníze pro Joe Bidena a to může dát perfektní smysl. Vy prostě nechcete, aby vyhrál Trump a tak dále, jinak by je to složitý prostě. A i ten Clooney z toho příběhu nevychází jako úplně čistá postava. Já mě by zajímalo, jestli z toho vychází někdo jako dobře, kromě toho Joe Bidena, který to nakonec prostě podepsal. Měl bys pro transparentnost říct, Jirko, že ty si myslíš, že hrdina. No to víme všichni, protože já jsem v neděli řekl, tady prostě do toho mikrofonu jsem to řekl a to nikde mi to už neodpáře nikdy prostě. Já jsem řekl pro ní nadšení, že je hrdina, protože to prostě musí být těžký. V 81. Jako ten člověk samozřejmě ví, že se blíží konec jeho kariéry, je to nevyhnutelný, asi si ten konec nějak představoval. Asi si ho představoval nějak jinak než takhle. A za 4 roky, ne? S nějakou větší slávou, to je jedno, ale prostě nějak s nějakou větší slávou, s nějakou větší důstojností. A ne tak, že prostě něco se mu nepovede, nebo že vyjde najevo, že už na to nemá a tak dále. A je to prostě musí být zvláštní, ten člověk je v politice 50 let, vlastně je to celý jeho život. A musí to být trošku pocit, jako když podepisujete sám sobě úmrtní list, jako. Je to prostě konec vašeho vlastně aktivního života a tak. Takže v tomhle kontextu takhle jako víc empaticky, míň v politickém kontextu nebo míň v té hře, která je samozřejmě úplně zásadní, jo, to je jasný, ale víc takhle po té lidské stránce mě přišel, jako, že to byl jako akt jistý odvahy. A umím si představit lidi, který byste k tomu nedonutili, dokud na ně nebudete mířit prostě nějakou zbraní. Jo. No, prostě, protože speciálně u politiku, ještě hned tě pustím, u politiku, jako, že ta schopnost jakoby odolávat těm tlakům, nevzdávat se, jít proti hlavou proti zdi, je většinou vaší kariéry klíčovou součástí vašeho vybavení. Proto jste se dostal tam, kde jste. A najednou jste na konci cesty a musíte to úplně otočit a odhodit ty zbraně. To myslím, že není jednoduchý. Já to ale asi ani tolik nevyčítám jen tomu Bidenovi, ale tomu okolí. A že jsem fakt zvědavá, až a doufám, že někdy se dozvíme, co se tam dělo v zákulisí. Jo? Jak to, že to jako bylo takhle veřejné tajemství do určité jako doby a i u těch zásadních jako postav. A já do určité míry chápu, proč to neřekl Barack Obama veřejně. Jo? Chápu to, protože bývalý vice prezident, prostě máš nějaký, jako je to těžký, jo? Ale jako ten tým okolo, jako jak moc jako tam dával nějaký narušující elementy tomu, že tyhle představě pravděpodobně žiješ, když jsi jako americký prezident a zvlášť, když si prostě zvládnu nemožný a porazil si Trumpa, jako já si zpětně pamatuju, jak to byla velká věc a vlastně tolik lidí to nečekalo. A zároveň teda já jsem si u toho znova vzpomněla na diskuzi nad tím, jak Zuzana Čaputová odcházela z prezidentského úřadu, jo? Jak se říkalo, že vlastně čas, že jo, teď slovenské, ale i české společnosti říkala, že to je vlastně jako zbabělý, že opouští tu loď a jako strašně brzo. A že mi přijde, že fakt jako to umění odejít, že se ti to nikdy, jako nikdy se nikomu nezavděčíš, ale myslím si, že jako ona si fakt dokázala přiznat asi předem, že tam jsou nějaký rizika, které jako tam jsou pro ní a i pro tu zemi. Ale jasně, jako byla to asi trochu jiná situace, není to takhle vyhrocený, je to menší země, funguje tam jinak. Jo. Ale že jsem si trochu na to vzpomněla. Jo, a tam ale zjevný, že oni opravdu i ten Clooney, když ho tady jako chválíme, tak prostě čekali až do té poslední chvíle, kdy už bylo opravdu zjevný, že on ty volby nedokáže vyhrát. Do toho okamžiku měli zjevně pořád pocit, že je lepší držet nějaký stabilní status quo, ale stabilní, než se pustit do toho hroznýho experimentu, ničím neprověřenýho, že budeme na poslední chvíli, v posledních třeba, a poslední chvíli může znamenat třeba i 5 měsíců, jo? Že budeme prostě měnit kandidáta, budeme předělávat výsledek primárek a tak dále. To je prostě neprověřený pole. A my dneska, ano, my teď máme pocit, že první týden proběhl hladce,
předání moci uvnitř té strany proběhlo hladce, takže vlastně všechno skvělý. Ale my ještě nevíme vůbec, jak ty volby dopadnou, jak se to do toho propíše a třeba těžce prohrajou stejně. A bohu ví, jak o tom budeme mluvit v listopadu, jo? Jestli to bylo dobře, nebylo dobře a tak dále. Jenom krátká reakce na tohleto, jo. Mně to právě přijde jako zajímavý, když to jako to dění toho posledního, vlastně těch posledních několika jako dní, od té doby, co Ben odstoupil a Harry se víceméně stala prostě tou kandidátkou, že to slovo hladký, který jsi jako použil, mně přijde jako hrozně jako přesný, ale zároveň mně přijde, že jako protože tak to bylo, jo, a jako by dá se myslím říct, že té straně by jako neprospělo, kdyby se teď jako rozpadla do nějakého jako vnitrostranického prostě jako svářenice, kdo to teda bude. Ale když se bavíme o tom, jaký to má následky pro ten systém a jak to jakoby tohle to všechno, co se jako stalo v těch posledních týdnech, jako povzbuzuje nebo nějakým způsobem jako škodí důvěře lidí v demokracii, tak si myslím, že tohleto, minimálně ze strany republikánů, to, jak to bylo hladký, tak bude jako další jakoby, bod k té kritice toho, že prostě demokratická strana lhala, Joe Biden prostě buď jako nebyl transparentní o svém zdravotním stavu, anebo ho prostě ovládal někdo, jako to je spousta konspiračních teorií, že Joe Biden je více méně jako nastrčená loutka, kterou někdo ovládá. A teď vlastně, OK, nevyšlo to, během jako hodin došlo k hladkému předání moci, ta strana si to jako zorchestrovala sama, je úplně jedno, jako co si myslí voliči, je úplně jedno, jestli jako proběhla nějaká vnitřní debata, je jedno, že byly primárky, ta strana prostě to jakoby hladce, rychle skoordinovala a jde se dál. A to si myslím, že jako samozřejmě pro tu stranu člověk může říct, že to je lepší, ale čistě jako opticky, ta jako hladkost toho, si myslím, že ze strany republikánů bude využívaná jako nějaká jako fronta útoku. Mně ještě přijde důležité tam asi rozlišovat ty dvě disciplíny, že jedna věc je být schopný vyhrát tu kampaň v 81 a druhá prostě zastávat ten úřad amerického prezidenta. A na mě teda z těch veřejných vystoupení a posledních rozhovorů, kterých bylo několik, jako Joe Biden nepůsobí třeba jako, řekněme, Tomáš Garrigue Masaryk na konci své kariéry, kdy... Z literatury jako se dočteme, jak mu vedli ruku, že musel podepisovat dokumenty po těch mrtvicích a tak, tak to prostě není ten případ. A jako chápu, že tam může být obava na té straně, aby se to všechno, jako by se nevylila vanička i s dítětem a všechno se to nesloučilo. Já nebudu komentovat tu americkou stranu, ale jenom připomenu příběh Miloše Zemana a jeho zdravotního stavu. A ve chvíli, kdy teda my dopředu víme, že to je bad guy v uvozovkách, tak na to máme úplně jako jiný požadavky než, nebo mám pocit, jo, část lidí má na to nějaký jiný požadavky, než když je to teda ten good guy pro tu demokracii. Jo. A teda jako Miloš Zeman na tom je pořád mnohem líp než Joe Biden podle toho, co vidíme, podle toho, co si čteme o tom. Tak jako, co se týče jako nějakého jako nějaký... To je docela odvážně tvrzení. No, já mám pocit, že rozhodně jako na mě působil důvěryhodně ve smyslu toho, že jako jasně on tam dělá si věci, které nebo dělal na tom Pražském hradě věci, které my jsme se možná nechtěli, ale myslím, že pořád byl schopen jako dělat věci, které byly nutné. A zároveň není americký prezident, jo? Takže jako je trochu jedno, jak moc nemocného máme českého prezidenta do určitý míry, pokud není válka. Ale jako pro mě vlastně mě přišlo fakt fascinující to, že teda jako tady hrajeme tuhle hru a já vím, že to je těžký asi, jo? Jako být v té situaci a vymýšlet tu strategii, ale že teda ten Joe Biden je ten správnej a proto vlastně my to budeme držet a budeme doufat, že to jako nikdo nezjistí. Co by se stalo, kdyby to vyhrál ty volby a pak najednou se zjistilo v tom úřadu, že on jako je takovejhle, jo? A možná třeba ještě na tom hůř. A... Měl by Kamala Harris, měl by i potom, že měl by viceprezident, tam už potom můžeš jako provést tu mocenskou změnu vlastně. A nemáš pocit, že by to bylo jako podvod? Ne, to je jako to o tom, já nemám jiný názor než ty, to je jenom jako, že říkám, že co by se stalo potom, tak říkám tohle, tohle by se stalo. Jako jo, tam asi prostě ta úzkost, a teď je otázka, jestli je oprávněná, to já teďka nechci úplně tady rozebírat, ta úzkost z toho možného návratu Donalda Trumpa je prostě tak silná, že přečíslí je všechno. Jestli to není trošku paranoia, to já nevím, jo, to je prostě to. Asi většina lidí, posluchačů našich si bude myslet, že to není paranoia, že to je prostě opravněný postoj, že to je zásadní ohrožení vůbec existence Ameriky, tak jak ji známe, a že tam prostě stojí za to něco obětovat. Nebo zřejmě takhle, to je to, k čemu oni došli zjevně. Nebo takhle to hráli, ne? Takhle já to chápu. Jo. A jestli to, jako jestli, ano, okriky upozorňují na to, že vlastně to ohrožení jsou představují oni sami, my jsme to říkali už taky v jednom vydání předtím, to tam samozřejmě taky je, protože já myslím, že musí být. Já jsem taky byl naštvaný vlastně, když jsem si uvědomil, že mi lhali půl roku minimálně nebo nějakou dobu. Dokonce mám podezření, že i ta reakce amerických médií, těch liberálních, taková ta jednotná fronta proti Bidenovi po té debatě, že taky byla trošku emotivně ovlivněná právě tím, že jim po roku nebo nějakou dobu, že jim lhali a že se cítili podvedení a reagovali na to docela ostře. Nechci jenom podle mě to, co jste jako oba řekli, tak pro mě je jakoby ta největší otázka těch jako posledních týdnů. A sice jako jestli existuje něco horšího než Donald Trump,
jestli, a ta otázka se neklade explicitně takhle, ale myslím si, kdyby si jako položil explicitně, tak jestli je něco horšího než Donald Trump, a pokud není, tak v tom případě to teda jako opravně udělat jako všechno, aby zabránil nástupu Donalda Trumpa, protože přesně, jak říkal Andrea, ty máš prostě, víš, kde je bad guy, víš, kde je good guy, a tudíž ty můžeš jakoby jít i proti tomu systému, aby ho jako zachránil. Ale myslím si, že to je přesně jako ta nezodpověditelná otázka, kde je jakoby ta hranice toho, kdy ty už jako zajdeš tak daleko, že vlastně jako popřeš ten systém jako takovej. Jo? Jako určitě není moc demokratický jako lhát voličům, nebo nebyl transparentní v tom, v jaký kondici jste vy jako kandidát, protože Biden to tak jako neříkal a ten tým kolem něj. To je jakoby, to je jakoby obrovská netransparentnost, která demokracii nepomáhá. A ty si je teda evidentně můžeš jakoby ospravedlnit tím, že je to furt lepší než Trump. Ale tohle je podle mě jakoby hrozně, to může být jako slippery slope, protože ty můžeš dojít strašně daleko. A ta hranice tam je mimochodem. My jsme ji viděli, promiň, my jsme ji viděli před 14 dny, když letěla ta kulka, ano. Tak tam najednou všichni couvli. A řekli, ne, jako je, to není, on není taková, takový problém pro tohle zemi, aby bylo možné překročit tohle tabu a dopustit se na ně politického násilí. Tohle nejde. Já si říkám jednu věc, to, co říká Bára, podle mě souvisí i s tím, že jako demokratičtí voliči nejsou ty stejný jako republikánští a že ti projde prostě něco jiného. Jako neprojde ti být skoro stejný jako ten Trump ve smyslu toho, že otočíš ten systém a vlastně do určitý míry vlastně využiješ nějaký výhody toho, že si prezident nemusí dávat rozhovory do určitý doby, než teda jako těsně před tou volbou a tak dále. Jo? Že bych vůbec, ono to možná nebude mít třeba dopad teď na ty podzimní volby, ale jako třeba na dlouhodobou důvěru v to, jestli teda demokraté, jak říkají, jsou lepší než teda republikáni. Jo? A to má paralely spoustu, když jdeme do Evropy, to má paralely všude. Jo? Jako co si všechno můžeš dovolit, a teď pardon, že tady tahám pořád českou politiku, ale myslím, že teď vláda Petra Fialy versus Andrej Babiš, jako ve chvíli, kdy vaše jediná retorika je anti-Babiš a říká, že jste lepší než ty druhý a pak občas děláte podobné věci, tak to prostě takhle nefunguje, že ti to odpustí, ty voliči neodpustí, protože tvoje voliči chtějí, abyste byli lepší, stejně jako u těch demokratů, podle mě. A když to vrátím do Ameriky, tak ještě taky ono není vůbec jistý, jestli tohle třeba nakonec stejně ty Kamala Harris ty volby třeba neprohraje. Protože ona to bude muset vysvětlovat během té kampaně. A bude na to muset něco říct. No rozhodně to ta linka, kterou republikáni proti ní pojedou. Že? Už jedou, už no, jedou teď. J.D. Vance přesně říkal, jako prostě prolhaná Kamala, která tady roky kryla Joe Bidena. Jo. Já jsem tam ještě chtěla jeden dovětek k tomu, že tak ukazuje, že jako ti demokratičtí a republikánští voliči nejsou stejný. Podle mě to ukazuje i to, že ta mediální scéna není jako stejná. Já si vlastně asi jako těžko představím, že by Fox News jako šlo a sundalo Trumpa 3 měsíce před debatou. Myslím si, že by to jako asi neudělali. Snažím se si to představovat. Ne, já vím, že oni trošku šli proti němu po volbách, jo, tam byl jako spor, ale je fakt, že takhle teď to představitelně asi není. Ne? I když zároveň teď jako přemýšlím za pochodu, myslím si, že je možné se na to koukat i tak, že ty média šly v fuzovkách. Jako myslím si, že nejsme úplně jako předtím roli těch médií, ale byl jako důležitý v tom celém příběhu. A že šli a vlastně tak jako tvrdě se opřeli do toho Bidena, protože vlastně mají podobně existenciální pohled na ty volby. Že Fox News by nesundali Trumpa, protože by se báli, že Biden vyhraje. A myslím si, že ta demokratická strana si řekla, že mají šanci možná vyhrát ještě s někým jiným. Ale oni se musí cítit i ohrožení osobně, jakože oni se stali součástí té hry. Že jo? Oni jako tlumočili ten vzkaz z Bílého domu, že Joe je v pořádku a že během debat, když diskutuje s ním poradci, tak je sharp a já nevím co všecko a vlastně v tom hráli tu roli, jako možná asi nechtěně teda zjevně. A když se pak ukázalo, že to tak není, tak myslím, že tam prostě byla i sebeobranná reakce na to. My musíme tohle nelze takhle se k nám chovat. Já bych to ještě závěrem vrátil k těm postavám americké popkultury, které nějak podporují ty jednotlivé kandidáty, tak samozřejmě vedle George Clooney už jsme viděli, že Kamala Harris podpořila třeba herečka Barbara Streisand, taky dlouholetá demokratka, nebo herec Mark Hamill, tedy, který hrál Luka Skywalkera ve Hvězdných válkách. Je tam i vlastně ta, můžeme říct, trochu nepřímá podpora od zpěvačky Charlie XCX s tím albem Bread, to tady teď nebudu rozebírat. Když vystupuje teď Kamala Harris, taky k tomu hraje písnička Freedom od Beyoncé, má na to povolení. We choose freedom. Freedom, freedom, I can't move. Freedom, come in, yeah. Freedom, freedom, where are you? 'Cause I need freedom too.
The freedom not just to get by, but get ahead. Když se podíváme do toho druhého tábora, tak u Donalda Trumpa opakovaně se kapely vymezovaly vůči tomu, aby na jeho mítincích hráli jejich písně jako třeba R.E.M. za všechny. A na té republikánské konvenci jsme viděli vystoupení tedy například wrestlera Hulka Hogana. You better get ready, because when Donald Dick J. Trump becomes the president of the United States, all the real Americans are going to be nicknamed Trumpites, because all the Trumpites are going to be running wild for 4 years. To se zpíval tam Kid Rock. They call me cowboy, I'm the singer of black. Throw a fist in the air, let me see where you're at. Say fight, fight. Say fight, fight. Say fight, fight. Now say Trump, Trump. Dana White vlastně uvedl na scénu Donalda Trumpa, tak co ještě váš komentář k tomu, jaký to vlastně může mít vliv, jestli se přelévají vlastně ty fanoušci těch pomyslných hvězd potom k těm politikům nebo ne, jakou tam hraje roli? Já chci říct jenom, že prostě republikáni to mají těžší. Prostě svět není spravedlivý vůči nim, protože většina ty kulturní elity je samozřejmě nalevo. Jo. Takže když chtěl chudák Ronald Reagan prostě být něco úderného na začátku svých meetingů, tak pouštěl Springsteena, Born in the USA, ten se samozřejmě ohradil, protože s tím vůbec nesouhlasil a musel jít to stáhnout. A to se nám opakuje periodicky pořád dokola. Takže prostě vůči republikánům svět je zlej. Ale Ronald Reagan zeskoroval jinde. A sice u Lee Greenwooda, který napsal. Ta písnička se jmenuje God Bless the USA. Je to dneska víceméně hymna Donalda Trumpa. Ta hraje na každém jeho meetingu, ta hrála, Lee Greenwood vystupoval na tom republikánském sjezdu, tam je prostě za obrovský úspěch přednes, protože to je opravdu patriotická jako národní hymna jako toho Trumpova tábora. A on když ji složil, on se znal s Elvisem a prostě tu písničku složil někdy myslím, v 70. letech a potom oslovali jak demokrati, tak republikáni, že by chtěli jako použít. A on říká ne, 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 až když přišel Ronald Reagan. Tak říká ano, já jsem miloval Ronalda Reagana a od té doby je to hymna republikánských politiků. No samozřejmě všichni jsou zvědaví, co udělá Taylor Swift, která oproti tady všem těm hvězdičkám v uvozovkách má skoro 300 milionů jenom na Instagramu. A on, přesně tak. A ona je známá tím, že už v roce 2018 podpořila v Tennessee, což je stát, ze kterého pochází, demokratickou kandidátku proti tehdejšímu jako hodně konzervativnímu republikánovi. A minule, že ho podpořila Bidena. 2020, ano. Ale teď se právě spekuluje, jestli nemá už moc tak velký jako záběr a nechce si vlastně budovat tu fanouškovskou základnu šířeji, než že by vlastně se rozhodla podpořit teď třeba Kamalu Harris, protože by to třeba mohlo ublížit. Protože to si myslím, že je jako důležitý ještě aspekt, že ne všichni jsou tak obří hvězdy a vlastně žijou z toho úspěchu. Protože třeba že jo, Taylor Swift se živí koncertováním, což může být nějaký moment hodně jiná pozice než George Clooney, který prostě má kamarády v showbiznesu, má vlastní prostě tady nějakou organizaci, která do určité míry jako ne, vytváří filmy, on režíruje filmy, takže to je vlastně lepší asi pozice, než když stojíte na tom, že prostě máte koncertovat a najednou byste říkali názory, které jdou proti tomu, co si část vašich fanoušků myslí. Ale nevím, jestli Taylor Swift vůbec jako je takhle jako zranitelná, když už má takhle obří celosvětovou podporu. No. Ale uvidíme, tak aby prodávala celou Ameriku. A jako vydělala miliardu dolarů jenom na tom posledním turné. Že jakoby, jako, ona je uživená, že jo. Ale spíš jde přesně o to, jestli si chceš narušit ten jako etos, který kolem tebe je, že tě všichni milujou. No závěrem byste tady zmiňovali opakovaně Ronalda Reagana, což je tedy známý herec, který se stal prezidentem. Donald Trump ostatně je tedy postava reality TV, který se stal prezidentem. Má to jistou tradici v Americe, můžeme připomenout Schwarzeneggera jako guvernéra Kalifornie. Tak bavíme se o Clooney, myslíte, že tam jsou i tyhle politické ambice? Myslím, že je rád, že je v Itálii ve svý vile. U jezera Como. Je to tam moc pěkný, to můžu potvrdit. Myslím, že i jeho žena by možná byla proti. Tím to asi můžeme uzavřít. Já bych to ještě uzavřel, aby se zásadně vymezil proti názoru, že Bruce Springsteen je nějaká horší hvězda než Taylor Swift. Ne horší hvězda, hvězdička. Tím bychom měli zakončit, prostě dát to do zápisu, to v žádném případě. Já mám ráda Bruce Springsteena, ale myslím, že co se týče blibu,
Je to fakt jako člověk, který má velmi úzkou skupinu svých fanoušků a zvlášť natočil podcast s Barackem Obamou, jo? Jakoby asi nikoho nepřekvapí, koho má rád a koho ne. Tak uvidíme, jaké americké hvězdy a hvězdičky se ještě pokusí zachránit demokracii ať z jedné nebo druhé strany. Já děkuji Andreji Procházkové, Báře Chalupkové a Jirkovi Sobotovi za jejich pohled. Ahoj. Díky, ahoj. Ahoj. A článek o politickém vlivu George Clooneyho najdete na webu Respekt.cz. Díky, že nám věnujete pozornost našim článkům, jejich audioverzím i tímhle podcastům, které by nevznikly bez podpory vás, předplatitelů, předplatitelek i vás, co si kupujete týdeník Respekt na stáncích, tak to pokračujte. Díky, naslyšenou se těší Štěpán Sedláček.